To je nehorázné. Hluboko v neprobádaných koutech země se skrývají poklady, které se odhalují těm, kteří jsou dostatečně odvážní, aby se vydali do neznáma a objevili něco mimořádného. Dnes se ponoříme do tajemného světa soukromých myšlenek, kde obyčejní lidé dosáhli mimořádného bohatství, které předčí veškerou představivost. Každý jednotlivý kousek Tyrkisu, který sem dorazí, je jiný. Od úchvatné krásy vzácných drahokamů až po oslnivé kouzlo legendárních zlatých dolů. Připojte se k nám na nevšední cestu a objevte 15 nejúžasnějších pokladů, které kdy byly nalezeny v těchto tajemných a uzamčených myslích. Číslo 15. Cullinanův diamant. V roce 1905 byl učiněn revoluční objev, který šokoval svět. Byl to největší a nejzářivější diamant, jaký kdy byl nalezen. Byl objeven v premiér číslo 2 doly poblíž Pretorie v Jižní Africe. Tento mimořádný drahokam byl pojmenován Cullinan a vážil úctyhodných 3106 karátů. Majitel dolu Sir Thomas Cullinan měl potíže s nalezením kupců pro své diamanty, protože produkce menších diamantů byla omezená. Všechno se ale přes noc změnilo, když byl objeven tento mimořádný klenot. Cullinanův diamant si rychle získal celosvětovou slávu a jeho objev zbohatl společnost Sira Thomase Cullinana. Diamant byl později prodán vládě Transválu, která jej darovala anglickému králi Edwardu VII. Jako symbol loyalty a jednoty. Král pověřil proslulého brusiče diamantů Josepha Ashera, aby obrovský diamant rozdělil a rozřezal na menší, lépe ovladatelné kousky. Joseph Asher mistrovsky vytvořil diamant Cullinan, který se skládá z 9 hlavních kamenů a 96 menších kamenů. Z těchto klenotů jsou 2 největší velká hvězda Afriky a malá hvězda Afriky. Tyto nádherné kameny se staly součástí britských korunovačních klenotů. Velká africká hvězda se nacházela na vrcholu vládcova žezla, vedle kříže, zatímco malá africká hvězda byla umístěna na koruně říše. Tyto třpitivé diamanty působivě demonstrovaly mimořádnou krásu a brilanci diamantu Cullinan. Objev diamantu Cullinan upevnil pověst dolu jako významného producenta diamantů a fascinoval svět svou úchvatnou velikostí a krásou. Tento mimořádný objev je důkazem velkých pokladů, které lze nalézt v soukromých dolech a které zanechávají trvalý dojem na všech, kdo je vidí. Číslo 14. Zlatá horečka v Serapalatě je neuvěřitelným příběhem o objevování pokladů v historii soukromé těžby. Všechno to začalo na začátku 80. let v brazilském státě Pará, když místní farmář našel na svém pozemku neobvyklý zlatý nugget. Jak se zpráva o tomto objevu šířila bleskovou rychlostí, do oblasti se hrnuly 10 000 dobrodruhů, fascinovaní příslibem bohatství. Z kdysi skromné zemědělské oblasti se rychle stalo centrum Zlaté horečky. Důl Serapalata zpočátku provozovali nezávislí horníci, známí jako prospektoři, ale rychle se z něj stal rušný povrchový důl. Dělníci s použitím primitivních nástrojů a metod horečně těžili zlato ze země, čímž se důl v té době stal jedním z největších na světě. Zaměstnával přes 100 000 dělníků. Na vrcholu Zlaté horečky odhalil důl Serapalata impozantní množství pokladů. Odhaduje se, že bylo objeveno více než 2 miliony uncí zlata, stejně jako značné množství dalších drahých kovů, jako je platina a palladium. Rozsah těchto objevů svědčí o mimořádném bohatství, které se skrývá pod zemským povrchem. Stejně jako u každé velké exploze popularity, Zlatá horečka v Serapalatě nakonec ustala. Snadno dostupná ložiska zlata postupně ubývala, což vedlo k postupnému úpadku dolů. V roce 1992 bylo místo z bezpečnostních a environmentálních důvodů definitivně uzavřeno, což znamenalo konec jedné éry. Přesto nás příběh dolu Serapalata fascinuje dodnes. To ukazuje, jak atraktivní je soukromá těžba a jakou transformační sílu má objev neprozkoumaných pokladů. Připomíná nám to neustálou lidskou snahu o bohatství a mimořádné příběhy, které se vynořují z hlubin země. Morpheum, španělský zlatý důl, na začátku 20. století existoval v krásné španělské provincii Asturie malý soukromý zlatý důl. Po generace místní hornická rodina pilně těžila zlato z tohoto dolu, aniž by tušila, co tam nalezne. V roce 1937 pilní horníci objevili něco neuvěřitelného. Když začali kopat hlouběji do země, jejich lopaty narazily na něco nečekaného. Byla to skrytá jeskyně plná třpitivých zlatých nugetů.
Některé z těchto zlatých pokladů byly velké jako grapefruity a uchvátily představivost těch, kteří se o tomto mimořádném objevu dozvěděli. Zpráva o jeskyni plné zlata se šířila jako požár a ozývala se městy a vesnicí blízkým i vzdáleným okolím. Hledači pokladů, historici a objevitelé z celého světa se hrnuli do této španělské provincie, aby tento zázrak viděli na vlastní oči. Španělská vláda uznala význam objevu, okamžitě zasáhla a prohlásila důl i s nově objeveným pokladem za svůj majetek. Zlaté doly sehrály klíčovou roli v pomoci Španělsku během těžkého období jeho historie a udrželi ekonomiku nad vodou během bouřlivých let španělské občanské války a druhé světové války. Historie tohoto drahého kovu však sahá mnohem hlouběji do minulosti. Prostřednictvím podrobných analýz odborníci odhalili pravdu o původu a čistotě zlata. Bylo zjištěno, že tyto cenné nugety byly uloženy před miliony let starověkými řekami a v průběhu času se pomalu hromadily hluboko uvnitř dolu. Tento objev dodal ještě větší hrůzu už tak fascinujícímu příběhu španělského zlatého dolu. Tento objev je fascinující připomínkou nečekaného bohatství ukrytého v soukromých dolech. 12. Australský safírový poklad na začátku 20. století malý rodinný důl v odlehlém koutě Queenslandu v Austrálii učinil mimořádný objev, který uchvátil průmysl drahokamů. Tento důl, nacházející se ve slavné oblasti těžby drahokamů zvané Gem Fields, objevil obrovské ložisko safírů nejvyšší kvality. Tyto australské safíry jsou jedinečné a vyznačují se intenzivní tmavě modrou barvou a výjimečnou velikostí. Ve skutečnosti některé z největších a nejneobvyklejších safírů, které kdy byly nalezeny, pocházejí právě z tohoto dolu a staly se cennými kousky v soukromých sbírkách a muzeích po celém světě. Objev těchto nádherných safírů způsobil velkou senzaci a přinesl do oblasti Gem Fields novou prosperitu. Tato oblast, dříve zastíněná slavnějšími australskými nalezišti opálů, zažila zlatý věk s objevem výjimečných safírů. Majitelé dolů již léta nepřetržitě těží ze země unikátní safíry a kombinují tradiční těžební metody s moderními technologiemi. Tento obezřetný přístup umožnil dolu zůstat produktivní, zachovat jeho jedinečné geologické vlastnosti a minimalizovat dopady na životní prostředí. Australská sbírka safírů je důkazem toho, že v soukromých dolech se ukrývají nepředstavitelné poklady. Výjimečné safíry z dolu přinesly regionu slávu a bohatství a upevnili reputaci Austrálie jakožto předního zdroje drahokamů světové úrovně. Číslo 11. Kalgoorlieho zlatá míle. V srdci západní Austrálie leží legendární oblast známá jako Kalgoorlieho zlatá míle. Tento mimořádný kus země se nachází ve východní oblasti Goldfields. Tato oblast je již více než století zlatým dolem a přitahuje představivost hledačů pokladů a objevitelů z celého světa. Objev zlata v Kalgoorlie spustil zlatou horečku, která přilákala tisíce lidí hledajících bohatství. Náhlý příliv lidí vedl ke vzniku prosperující hornické komunity, která nakonec položila základy prosperujícího města Kalgoorlie Boulder, které existuje dodnes. Zatímco první průzkumníci se spoléhali na jednoduché a primitivní techniky, moderní doly Golden Mile využívají pokročilé technologie a inovativní metody. Díky těmto pokrokům bylo možné získat zlato z hlubších ložisek a tím zajistit nepřetržitou produkci tohoto cenného kovu. Kalgoorlieho zlatá míle je pozoruhodným důkazem bohatství ukrytého v soukromých dolech. V průběhu let tyto doly dohromady vyprodukovaly miliony uncí zlata, transformovaly místní ekonomiku a významně ovlivnili globální trh se zlatem. Tento pozoruhodný příběh úspěchu je důkazem potenciálu soukromých těžebních společností a pokračující fascinace průzkumem zlata v neprobádaných územích. Kalgoorlieho zlatá míle je ukázkovým příkladem obrovského bohatství, které se tam stále nachází, a její odkaz nadále inspiruje budoucí těžební projekty. Číslo 10. Nevadské opálové bohatství. V Nevadě, státě známém svými bohatými přírodními zdroji a ložisky nerostných surovin, bylo objeveno skutečně výjimečné ložisko opálu, které přitahuje pozornost světa drahokamů. Opálový důl Royal Peacock, soukromý důl v údolí Virgin Valley, je zdrojem některých z nejzářivějších opálů, jaké kdy byly nalezeny. Tyto opály jsou velmi vyhledávané díky svým zářivým barvám a fascinujícím vzorům, a proto jsou mimořádně oblíbené u sběratelů a milovníků drahokamů. Historie opálového dolu Royal Peacock sahá až do počátku 20. století, kdy pastýř, který vedl své stádo na pastvu, nalezl neobvyklý exemplář opálu.
Zpráva o tomto objevu se rychle rozšířila a vyvolala rostoucí zájem o ložiska opálu v regionu. Majitel dolu využil této příležitosti a vybudoval prosperující důl. V němž těžil ze země nespočetné množství třpitivých opálů. Návštěvníci opálového dolu Royal Peacock nyní mohou opály sami hledat v rámci exkluzivního programu s názvem Feeding. V rámci tohoto programu mají návštěvníci možnost těžit materiál z nadloží dolu a objevovat tak vlastní opálové poklady. Díky tomuto programu bylo objeveno mnoho působivých druhů opálů, včetně slavného opálu Dračí dech, který se vyznačuje mimořádnou rozmanitostí jasně červených, oranžových a zelených odstínů. Opálový důl v Nevadě je vynikajícím příkladem neuvěřitelného bohatství, které lze objevit prostřednictvím soukromých těžebních projektů. Uchvatné opály objevené v dole Royal Peacock jsou důkazem neomezeného potenciálu takových podniků a nezapomenutelných pokladů, které se tam dají nalézt. Je to svědectví o kráse a zázracích skrytých v zemi, které čekají na objevení lidmi s bystrým okem a trochou štěstí. Číslo 9. Ztracený vikingský důl. Hluboko v tajemné krajině Švédska se nachází skrytý klenot, takzvaný ztracený vikingský důl. Tento soukromý důl, zahalený tajemstvím a protchnutý dávnou historií, zaujímá v historii zvláštní místo. Předpokládá se, že toto místo bylo založeno v době mocných vikingů a sahá až do doby jejich slavných objevitelských aktivit. Od svého založení vyprodukoval ztracený vikingský důl obrovské množství stříbra a dalších drahých kovů, čímž si upevnil status jednoho z nejvýznamnějších historických těžebních míst ve Skandinávii. Původ tohoto mimořádného dolu vyvolal mezi odborníky vášnivé debaty. Někteří se domnívají, že jej vytvořili sami vikingové. Možná chtěli využít místní naleziště stříbra k výrobě mincí a nádherných šperků. Postupem času byl důl znovu objeven a prozkoumán různými skupinami, včetně středověkých horníků. Horníci starověku po sobě zanechali fascinující labyrint štol a šachet, který svědčí o jejich odhodlání a dovednostech. Dnes patří ztracený vikingský důl soukromé společnosti, která nadále zkoumá jeho hlubiny, odhaluje jeho bohatou historii a těží cenné minerály. Úsilí této moderní těžební společnosti nejenže přineslo na světlo značné množství stříbra, ale také odhalilo pokročilé techniky používané prvními obyvateli dolu. Každý nový objev v dole Lost Viking vrhá světlo na jeho fascinující minulost a umožňuje nám dozvědět se více o inovativních těžebních metodách jeho předchůdců. Tento fascinující důl je důkazem mimořádných pokladů ukrytých v soukromých dolech. Bohatá historie tohoto místa a jeho unikátní ložiska stříbra jsou silnou připomínkou klíčové role, kterou tyto doly hrály při formování lidské civilizace. Číslo 8. Safíry Yogo z Montany. V majestátním pohoří Little Belt Mountains v Montaně se nachází mimořádný soukromý důl, který skrývá fascinující tajemství. V tomto dole se po generace těží jedny z nejkrásnějších safírů světa, známé jako safíry Yogo. Tyto drahokamy jsou ceněny pro svou výjimečnou barvu, čistotu a jedinečný geologický původ. Jejich úchvatný a jednotný modrobílý odstín chrpy odlišuje safíry Yogo od všech ostatních. Na rozdíl od mnoha drahokamů, které jsou tepelně zpracovávány pro vylepšení svého vzhledu, mají safíry Yogo přirozenou krásu bez umělých úprav. Díky této přirozené čistotě jsou velmi vyhledávané sběrateli, gemology a milovníky šperků. Tyto mimořádné drahokamy, známé jako poklady Montany, odrážejí bohaté minerální dědictví státu a vyzařují vzácnost a kouzlo. Důl Yogo Gulch je důkazem neochvějné vytrvalosti a odhodlání horníků, kteří rozpoznali potenciál safírových ložisek v tomto regionu. Navzdory obtížím, které představovala odlehlá poloha dolu a obtížné pracovní podmínky, se tito odhodlaní muži ve svém úsilí nevzdali. Jeho neochvějné odhodlání vedlo k objevu skutečného pokladu oslnivých safírů, které svou přirozenou krásou stále okouzlují svět. Safíry Yogo z Montany jsou vynikajícím příkladem neuvěřitelných pokladů, které lze nalézt v soukromých dolech. Tyto drahokamy přispívají k bohatému minerálnímu dědictví Montany a mají obrovský potenciál pro soukromé těžební projekty. Stělesňují harmonické spojení přírodního umění a lidské vynalézavosti a připomínají nám skryté zázraky, které lze objevit pod zemským povrchem. Číslo 7. Ametistový krystal v krásné divočině. Thunder Bay v Kanadě se v pozoruhodném soukromém dole skrývá impozantní bohatství ametistů. Tento důl, zasazený mezi vysoké stromy a rozmanitou divokou zvěř, je přístupný přes krásnou jeskyni.
V jeho hlubinách se skrývá skrytý poklad. Krystaly ametistu z tohoto dolu jsou starobylé a odhaduje se, že jsou staré přes 1 miliardu let. Je neuvěřitelné, že čtvrtina z nich je stará jako samotná Země a ukrývá tajemství času. Odvážný youtuber jménem Jake zachytil fascinaci lovem ametistu v poutavém videu, které zveřejnil na YouTube. Diváci doprovázejí Jakea na jeho dobrodružství a jsou svědky jeho fascinujícího hledání vzácných drahokamů. Při každé příležitosti objevují třpitivé krystaly v hodnotě $1000. Některé z objevů jsou tak mimořádné, že by se snadno mohly vystavit v muzeu. Mezi těmito mimořádnými objevy si 2 krystaly zaslouží zvláštní pozornost. První je kolosální kruh podobný květině, který zobrazuje nádhernou paletu červených, zelených a fialových odstínů. Je to skutečný přírodní zázrak s impozantní hodnotou $10 000. Druhý krystal byl objeven výbuchem dynamitu, který způsobil na útesu rozruch. Po výbuchu se Jake a jeho kolegové horníci vrátili do dolu a našli všude roztroušené krystaly. K překvapení všech bahnité prostředí krystaly ochránilo a uchovalo je v perfektním stavu. Nadšeně sbírali krystaly, jeden po druhém, a kochali se pohledem. A pak jeho pohled padl na kolosální drahokam, který připomínal meteorit z vesmíru. Obrovská velikost a vzácnost tohoto exempláře nabízely příležitost vydělat si úctyhodných $50 000. Mimořádnou sumu za jediný den práce. Pro Jakea a jeho tým to byl nepochybně den plný dobrodružství a radosti. Její neúnavné hledání ametistů ji zavedlo do srdce přírodních pokladů, kde se odhalila starověká historie Země spolu s její nesmírnou krásou a potenciálem neuvěřitelných odměn. Číslo 6. Grónský rubínový poklad. Hluboko v drsné a odlehlé krajině jihozápadního Grónska leží mimořádný poklad drahokamů, známý jako Grónský rubínový poklad. Tento soukromý důl se stal fascinujícím orientačním bodem ve světě drahokamů díky své oslnivé sbírce rubínů a růžových safírů, známých svými zářivými barvami a bezkonkurenční čistotou. Na začátku 21. století tým geologů, zkoumajících bohatá ložiska nerostů v regionu, učinil mimořádný objev. Ložisko, které brzy odhalilo Grónský rubínový poklad. Od té doby rozsáhlý výzkum a vývoj proměnili důl v prosperující provoz, který produkuje hojnost krásných drahokamů. Grónské rubíny a safíry se od svých protějšků z jiných regionů liší kvůli svému odlišnému geologickému původu. Tyto drahokamy jsou během svého formování vystaveny neuvěřitelným tlakům a teplotám, což má za následek fascinující barvy a jedinečné inkluze, díky nimž jsou na trhu velmi výjimečné. Greenland Ruby Vault si získal mezinárodní uznání a respekt díky svému závazku k udržitelným těžebním postupům a zodpovědnému získávání drahokamů. Majitelé dolů úzce spolupracují s místními komunitami a zúčastněnými stranami, aby zajistili dlouhodobou udržitelnost svého provozu a zároveň chránili nedotčené životní prostředí regionu. Grónský rubínový poklad je ukázkovým příkladem pokladů ukrytých v soukromých dolech. Výjimečné rubíny a safíry, které se tam nacházejí, nejen přispívají k prosperujícímu grónskému průmyslu drahokamů, ale také demonstrují mimořádný potenciál soukromých těžebních společností uvolnit nejcennější zdroje země. Je čas na dnešní doporučení od našich odběratelů. Představte si zlatokopa, který tráví své dny hledáním a nacházením cenných pokladů. Sní o dni, kdy bude bohatý a bude mít všechny peníze, které potřebuje. Fotografie před námi nabízí úchvatný výhled. Skutečný poklad, který by mohl navždy změnit život zlatokopa. Pokud se to ukáže jako pravda, nebude to jen tak ledajaký drahokam. Představte si, že celé vaše tělo je pokryto obrovským množstvím zlata, kam až oko dohlédne. Jen si pomyslete, jak je to cenné. Objev tohoto mimořádného pokladu však zůstává záhadou. Byl nalezen na dně nebezpečné jeskyně, po staletí skrytý, nebo byl objeven náhodou, pohřbený pod vrstvami zeminy a skal? Podělte se o své teorie o tomto fascinujícím objevu v komentářích níže. Číslo 5. Stříbrný důl uvnitř potopené lodi. V tajemných hlubinách severního Atlantiku se nachází soukromý důl, který skrývá fascinující tajemství. Stříbrný důl je vrak lodi, mimořádný objev z roku 1985. Stříbrný důl, pokojně odpočívající na mořském dně, je místem posledního odpočinku legendární Nuestra Señora de Atocha, velkolepé španělské galeony, která se potopila v roce 1622 při prudkém hurikánu.
Stříbrný důl je neobvyklý v tom, že jeho neuvěřitelný náklad leží ukryt pod starobylými dřevěnými konstrukcemi. Tento podvodní poklad plný neocenitelných předmětů, jako je stříbro, zlato a drahé kameny, si získal pozornost jak dobrodružných lovců pokladů, tak i vášnivých milovníků historie. Poklad z Atochy poprvé objevil slavný lovec pokladů Mel Fisher a jeho neúnavný tým. Trvalo roky neúnavného úsilí, než se potopená loď našla a její drahocenný náklad se dostal zpět. Fisherova společnost Treasure Salvers Incorporated získala výhradní právo na vykopávky na místě a nalezení pokladu, který se tam ukrývá. Dosavadní objevy překvapily celý svět a jejich impozantní hodnota se odhaduje na stovky milionů dolarů. Potopená loď, stříbrný důl, odhalila impozantní množství artefaktů, drahých kovů a zářivý drahokam. Mezi nalezenými poklady byly tisíce lesklých stříbrných slitků, třpitivých zlatých mincí a nádherných, pečlivě vyrobených šperků. Kromě obrovského materiálního bohatství poskytly záchranné operace ve Stříbrném dole také vhled do bohaté historie a kultury té doby. Každý z objevených artefaktů vrhá světlo na složité obchodní sítě a mnohostranné politické vazby, které formovaly počátek moderní éry. Průzkum tohoto vraku lodi se stal fascinujícím příkladem nečekaných pokladů, které lze objevit v soukromých dolech, a to jak na souši, tak i pod vodou. Číslo 4. Diamantová ložiska. V hlubinách temnoty podzemního dolu, mezi ložisky uhlí v matně osvětlené propasti, přitahuje pozornost horníků záblesk světla. Vedeny pouze paprskem své čelovky, objevili cennou sbírku herkimerských diamantů zasazených do skal. Hnaný zvědavostí a viděnou bohaté odměny se horník na toto místo vrací znovu a znovu, vyzbrojen pouze rukama a svým odhodláním. Některé z herkimerských diamantů, které těží, jsou větší než jich pesti, zatímco jiné jsou tak malé, že je lze jen stěží rozeznat od běžných kamenů. Přitažlivost těchto mimořádných krystalů spočívá v jejich výjimečné povaze. Největší nalezený diamant z Herkimeru vážil téměř 3 kilogramy. Je to fascinující exemplář. Starý přibližně 495 milionů let. Tyto diamanty vznikly z voskovitého organického materiálu, který byl kdysi pokryt vrstvami sedimentů a v průběhu času se jemnou interakcí teploty a zemských prvků přeměnily na výjimečně čisté krystaly křemene. Ačkoliv je okres Herkimer ve státě New York považován za oficiální místo výskytu herkimerského diamantu, podobné bifaciální krystaly křemene byly objeveny v různých částech světa. Tyto fascinující poklady zanechaly svou stopu v Maďarsku, Francii, Itálii, Kanadě, Pakistánu, Číně a dalších zemích. Herkimerské diamanty jsou ještě fascinující díky svým rozmanitým barvám. Jsou k dispozici v odstínech čistě bílé, kouřově šedé, šampenské, zlaté a dokonce i fascinujícím červenozlatém odstínu. Na rozdíl od skutečného diamantu, po kterém je pojmenován, si můžete exkluzivní 4 mm diamant Herkimer pořídit již za $6. Pro srovnání, diamant stejné velikosti by stál závratných $1600. S tak lákavou nabídkou je volba jasná. Herkimerské diamanty nabízejí cenově dostupnou a atraktivní alternativu, která podmaňuje jedinečným šarmem a povzbuzuje badatele i milovníky drahokamů k objevování jejich oslnivých tajemství. Číslo 3. Zlatý důl Betahant. Na konci roku 2018 se v dole Betahant stalo něco neuvěřitelného. Horník jménem Henry Dole dostal nápad, který ho dovedl k neuvěřitelnému objevu. Vyvrtal díry do stěny dolu a strategicky tam umístil výbušniny. Umístil tam dole výbušniny, které měly explodovat, jakmile bude bezpečně venku z dolu. Pak důl opustil a o několik dní později se vrátil na další směnu. Když se dole vrátil do dolu, očekával normální pracovní den. Co zpočátku považoval za velké množství prachu, se ukázalo být něčím mnohem složitějším. Když začal utírat prach, s překvapením zjistil, že všude, kam se podíval, vidí zlato. Byl to neuvěřitelný pohled. Množství zlata bylo ohromující. Dole a jeho tým strávili mnoho hodin sbíráním zlatých mincí, z nichž největší vážila úctyhodných 90 kg. Dokážete si to představit? Hodnota nemovitosti se odhaduje na zhruba $3,8 milionu. Geologové, kteří byli svědky tohoto vzácného objevu, byli ohromeni. Zmínili, že i nalezení té nejmenší částice zlata je vzrušující, takže nalezení zlatého kousku této velikosti je skutečně jedinečnou událostí. Zpráva o mimořádném objevu se šířila bleskovou rychlostí a bezpečnostní opatření v dole byla okamžitě zpřísněna.
byli přivedeni ozbrojení strážci, aby ochránili vzácné zlato a převezli ho do přísně střeženého trezoru. Dool Betterhunt, známý především svými ložisky niklu a zlata, se nyní dostal do centra pozornosti kvůli tomuto mimořádnému objevu. Tato mimořádná událost se stala v hornické komunitě hojně diskutovaným tématem a nepochybně se na ni bude vzpomínat ještě mnoho let. Objev zlata v hodnotě 15 milionů dolarů během několika dní byl mimořádnou souhrou okolností, která uchvátila představivost horníků a milovníků zlata. Číslo 2. Růžový opálový ráj v Peru. Peru, země známá svou krásnou krajinou. Je také domovem některých z nejkrásnějších drahokamů na světě, včetně fascinujících opálů. Nejzářivějšími z nich jsou mimořádné růžové opály z And, důl Santa Rosa, který se nachází v provincii Pisco a je soukromým důlem na těžbu pokladů, je považován za jeden z nejdůležitějších zdrojů těchto krásných růžových opálů v regionu. Důl Santa Rosa má fascinující historii sahající až do počátku 20. století. Všechno to začalo, když místní farmáři objevili na své půdě mimořádně bohatá ložiska opálu. Rozpoznali obrovský potenciál svého objevu a založili důl Santa Rosa, který se od té doby stal úspěšnou těžební společností, jež z hlubin země těží nespočet krásných opálů. Jednou z nejzajímavějších atrakcí dolu Santa Rosa je, že si návštěvníci mohou na vlastní kůži vyzkoušet proces těžby opálu. Na prohlídkách s průvodcem mají návštěvníci možnost sledovat zkušené horníky, jak opatrně vytěžují opály z okolních skalních útvarů. Je fascinujícím zážitkem sledovat, jak tyto talentovaní řemeslníci získávají drahokamy z jejich přirozeného prostředí. Opály z dolu Santa Rosa disponují kouzlem, které dalece přesahuje jejich jemnou barvu a průhlednost. Každý drahokam je jedinečné umělecké dílo, které se vyznačuje složitými vzory a fascinující barevnou paletou. Opály jsou skutečně jedinečné poklady, důkazem přírodní krásy a kreativity Matky Země. Mimořádné opály z dolu Santa Rosa jsou příspěvkem k bohatému kulturnímu dědictví Peru a příkladem neuvěřitelného potenciálu soukromých těžebních společností objevovat skryté poklady naší planety. Tyto peruánské růžové opály jsou ukázkovým příkladem neuvěřitelných pokladů, které lze objevit díky obětavosti a předvídavosti soukromých horníků. Číslo 1. Skutečný poklad tanzanitu. V roce 1967 se na úpatí hory Kilimandžáro v Tanzánii stalo něco skutečně mimořádného. Byl objeven neobvyklý drahokam. Svět nikdy předtím nic takového neviděl. Tento nově objevený minerál, známý jako tanzanit, okamžitě všechny fascinoval svým modrofialovým odstínem a jedinečnou krystalovou strukturou. Tento drahokam byl pojmenován po zemi svého původu Tanzanii a dodnes se nachází pouze v nádherném pohoří Marilani v téže zemi. Ale jak k tomuto neuvěřitelnému objevu došlo? Čirou náhodou narazil člen kmene Masajů jménem Yumenan Goma při pasení svého dobytka na sbírku jasně modrých krystalů. Netušil, že toto náhodné setkání navždy změní běh dějin. Ngoma si uvědomil potenciální hodnotu těchto kamenů a neváhal je vzít k ocenění místnímu zlatokopovi. Hodnota krystalu byla potvrzena a zpráva o tomto mimořádném objevu se šířila bleskovou rychlostí. To vedlo k založení řady soukromých dolů v regionu, které všechny doufaly, že vytěží více tohoto drahého kamene. Mezi těmito doly je nejznámější důl Tanzanite One, který vlastní a provozuje společnost Tanzanite One Mining Limited. Od svého založení tento důl vyprodukoval jedny z nejkrásnějších vzorků tanzanitu, jaké kdy byly objeveny. Jedním z příkladů je obrovský krystal Mwenzi o hmotnosti 16 839 karátů, pojmenovaný po jednom z vrcholů Kilimandžára. Důl Tanzanite One se stal symbolem mimořádného bohatství, které lze objevit v soukromých dolech. Vzácnost a úchvatná krása tanzanitu z něj činí jeden z nejvyhledávanějších drahokamů na světě. Slibuje život měnící příležitosti, které by mohly vyplynout z klíčového objevu. Který z těchto objevů pokladů vás nejvíce ohromil a ohromil? Díky za sledování. Uvidíme se u další epizody, kde jsou dva největší dosud nalezené exempláře. Tenhle váží 90 kg a tenhle 60 kg.